musím jít zpátky pracovat. Ako? Cože? Co? Čus, já jsem další videjka a dneska tady další videjko z výtahu společně se Simonem. Ahoj. A jak si můžete všimnout? Jo, to už jsem měl jednou. No, jak si můžete všimnout, momentálně už jsme ve výtahu. Jak se to tam s tím točí? V podstatě dneska budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili s Bozim. Z toho důvodu, že momentálně já nechci, aby se nám opakovali furt jedny a ty samé věci. A chceme se pomaličku, ale jistě dostat do konce. Takže dneska už pokračujeme v rozjetém výtahu a dneska prostě budeme otvírat další nový tajný věci, co tady ten výtah nabízí. Myslím si, že dneska spíš i si možná i budou nějaký věci, které už jsme dlouho jako několikrát měli. Jak tam furt chodí a furt se to tam mění, boha. Ale uvidíme, jak to dopadne. Takže doufám, že se vám bude veliko líbit, něco pohodit like, když by to bylo třeba například já nevím, zase klasicky 1000 lajků nebo 1200 lajků, bylo by to super. A určitě se koukněte na Simonův Instagram a to v popisku videa. Hoďte tam 1000 lajků, jak kolem brecají tu vítali. Přesně tak, dobře, jdeme na to. Aj. To jsme neměli, hned na začátek máme tady věc, kterou jsme fakt neměli. Nebo je to TNT run? Nevím, zjistíme. Aha, tak asi ne, tak pojďme rychle to všechno uděláme. Tady? Ještě tady dva, rychle. Peníze! Mami! Nice! Konečně, toto je YouTube, jak mám rád. Máme cukřík, víš jaký cukřík? A pozri, packa. Mám packu, hele. Ježiš, ty máš minula. Koukej, ale máme cukřík, víš jaký cukřík? Nevím, jaký cukřík. No tak. Taky to cukřík. Taky to, taky to cukřík, no jasné. Ale vím, že za tyhle ty prachy si můžeme potom koupit v jednom místě popcorn. No. Vím, viděl jsem. To bude super prostě. Viděl jsem, že to jestli to dostaneme, tak to bude pecka. Tak co dál? A, to jsem viděl. Už zase tahle ta věcička, to je hrozný. Tady ty dvě silety. Ale tyhle ty dvě silety, myslím, že já jsem minule s Bozem neměl, takže je možný, že tady právě jako budou teďko. A docela dost by mě zajímalo, jestli tady ty místnosti se budou opakovat. Protože pokud jo, tak je to pěkně na prd. Ale my to dohráme, určitě to dohráme. Na 100% se musíme prostě dostat z téhle místnosti, z tohohle baráku, celého z naší práce. Prostě chceme jít domů a... A užit si cukřík. Já pak mám takový ten coin ještě, to taky vůbec no tak já tě peněz hodím tě, ale prostě ty jsi ten zabalený. Mám lobe. Budeš to potřebovat na tě věci z anime, takže. To je pravda, no. Tak, nevíš jako. Jinak, by the way, já jsem Simonovi z Japonska přivez sošku a on mi ještě dosud nezaplatil. Ano, to je za ně. To je tohleto! Jdem to trošku víc pro... Počuji, co je? Já jsem se jazel, jako já jsem došel k tomu, buchol raz, jakože takto jima, jsem dal cap. Já pac, chápeš? A zaraz no. Tebe začalo búchať, počúvaj. Normálně mi srdce skoro vyt... Hele, já bych se přiznal, mě to teda nebouchá dneska. Aha, tak mě to dneska bouchá, co to znamená? Já nevím. Co to znamená? Minule mě to bouchalo, tady do tohohle někdo bouchal, aha. Ale... Dneska nic? Na nic se slyším. No tak dneska prostě... bouchám já? Tak, dobře, bouchej si. Já budu šťupat. Tak už jsi cukrík. A mě fakt zajímá, jestli to fakt je cukr nebo není. Zjistí. Jak to zjistíš v reálném životě, povedz. V reálném životě, normálně, tady nevím. Ne, dělám si operaci, hej. Tohleto, to znáš? Nepoznám, ale zjistím, co to je. Tak běž do prostředka. Tak, chvilku počkej. Čekám, ale pomohl. A nie. Počkej, buď tam. No, tak dobré. Neboj se. Tak, toto... Dobré. Nic. Dobrý, ne, je takový prostě easter egg, no, jako... Užil jsem si, pro užil tebe, jsem no. Si let. Trošku mi to připomenulo na Naruto, ale jinak hodně. Naruto, bohle. Já tam chci být. Nevadí. Prej ne. Nevadí, na budoucí. Chtěl si tam pracovat, já vím. Ne, však já pracujem tuto vítěl. Preca. Milo jsme se o tom rozprávali a konečně jsem dostal prvou výplatu, ale jsem vyhodil tebe. Tak ty no, si no. Tu už preca viacej, jak já, tak hovorím si, je že... To je pravda, no, to je pravda, no. Za to tebe hodí. No, no. Aha.
Já mám dojem, že to jsem taky už měl, ale... Je to prostě divný. Toto... Kdo to vytvořil? 27 box? Toto je to, který se opýtáš prostě... Excuse me? No, jako asi jo, asi tak no. Ale fajn, jakože cením to. Je to fajn, mně se hrozně líbí, jak tam máš jakoby takhle ty textury, že tam máš ty panáčky takhle, ale... Skutečnosti je to 2D v 3D. A je to 3D, 2D. No, ale pointa, mně chybí ta pointa. Proč to ten cápek udělal? Otázka je, proč mě? No. A? Tak za to dostaneš koj. Děkujem. Nemá to žádnou hodnotu. Já chápem, je to kusok květiny, ale jinak pohodě. Tady máš nějaký lístek a vem si ho prostě, no. A, to jsme měli, to jsme měli spolu. Jeee. Kojny, nebereš? Kojny. Nebereš cukrík? Co? Daj si cukrík, dědo. A oblačíky nechcou? Nič? No minule to tu nič nespravilo, tak čo dneska? No taky takový dojem, no. Když ho kusím už vácovku takový. Nemůžu se chytit na to, hej. No. Ne, nedá se s tím nič. Škoda. Já jsem se být kamarádcím. OK, no. Tak nevadí, no. Tak děda evidentně bohužel nic. Spíš to mi přijde jak nějaký, já nevím. Šílený děda. Je to taky nepríjemný. Taký fakt, že stretneš na ulici, prejdeš okolo neho a on se tě pýta, proč jsi nepozdravil. Tak. Jo, no prostě, asi tak. Fakt, že zaujímavý. Proč jsi mě nepustil sednout, debila? No, seděl. Víš prečo? Lebo jsem tam seděl já. A tak to by to dopadlo. Proč ho mlátí prachama? Počuj, to je asi jediný způsob, jak bych se nehal. Ale tak, mu sebral? Tak, ano. Ne! Přece, čak tě peníze to len přece... Aha, tak počkej. Jako flákat se prachama to bych taky bral, no, abych se přiznal. Simon se nechávám flákat, lidi. Co to je? Boha! Jenom kvůli penězům se Simon klidně nechá zmlátit. To, no je, to je docela zajímavý. Tak použijte zle. Je to vůbec. A, jako, byste si to řekl, tak jako... Počkej, tu máš peněz. Já, děkujem. Toto vystříhneš. Tu máš materiál. Já za to... Šukr. Nevystříhnu. Dobre. Nie, to je trep čista. Co to je? Aha. Je, to je toto. Co to robí? Tak koukej. To je všechno. No. No. To what? Asi tak, no. Jako, nechci říkat, ale mi to trošičku... Jistým způsobem připomíná jednu takovou věc z takových jedných let, víš? No, nevím, ale mě to připomínalo strašně Simpsonovcov, čo si s Bartom v jednom leveli, alebo ne v jednom, ale v jednom levelu. Ano, tak Simpsonovci jsou aj hra, predsa. A tam si tedy vždycky s Bartom liezol po takýchto vajnoch. Som si na to spomenul, tak prostě story of my life. Aj. Co to sakra? To je novinka! Kámo, já tam nejdu. Jo, já se tam chcem pozerať, ale... Skvěle, zkusíme to? No, to podle mě tam nepojde jíst. Nejde to, no. Nejde to. A proč to tu utíká? Kámo, co to... Já pozerám, že tam něco neobjeví. Tohle to je fakt jako hnusný. Mi prostě nejvíc zostává, jak se to prostě totálně jakoby... stmaví. Něco tam ale nebylo. A prostě najednou úplně totálně hnusný zvuk najednou. Ale já jsem počul tvoju úvahu a tvoju úvahu s tím preblikávaním, ale nefunguje to. Ne? Ne, tvoje úvaha s preblikávaním nefunguje, lebo teraz jsem to naskvěl sledoval a hovoril jsem si, že budem sledovat, kedy nám preblikne alebo kedy nepreblikne a čo nám to... Pojď do středu. Tak obaja. Čak vám tam něco hodíme? Peníze? Ne, nepracuju. Prostě mají sakra nějakou satanistickou sešlost tyhle ty psy? Nevím, prostě vlčí rodinka. To jsou satanovi psy. Dobré. Jako já nevím, co to sakra je? No mě nepočúvali, tak nevím.
Jako sorry, já prostě what? Mindfuck. Nevím, nevím. A zase je otázka, že prečo nie? Já nevím. Dobře, no tak co máme dále? Trampolína. A hej, jablko, pozri. To jablko. A, mamo! Jej! Já mám také tušení, že to něco bude. Já mám... Ale to něco vážně. No secret here. Okay. Aha. Je tam teď prostě. A já mám dojem, že tady tu mapu už jsem taky jednou měl. Pokud se nemýlím. Napište do komentářů, jestli jsem to měl nebo neměl. Ale... Já si pozrám, a podle mě to bude nějaký secret, lebo když tam napísané, že no secrets, tak právě to bude secret. No jako já mám jabko. To jsem sebral. Je k podstatě k ničomu. Už nás to portuje, co? Aha, ale proč ty skáčeš? Já nevím, ale podle mě teďko mi to odportuje někam nějak, ne? Nevím. A. Dobrý, dobrý. Jsou se lek, že tady zůstanu na dok... Kámo? Co? What a misery. I have to go... Musím jít zpátky pracovat. Ako? Cože? Čo? Pojď jsme zpátky sakra v té naší kanceláři. Ale... Čo? Nemám mi tu něco zobrať? Abo použi někam, použijme někde ten coin, nebo něco se tu nedá? Toto se tu nedá zobrať. Co s těma prachama, já nevím. Podkuž, hele, všetko, co 9.02 je. Te... No sem nemůžem. Zkušaj, pojď. Tady máme to práci, že jo, tady jsme to odklikli, že jo. Aha. Nemůžem se zpátky vrátit do toho? Asi nemůžem, nebo já nevím. A, pojď sem. Co máš? Ukáž. Já jsem spustil DVDčko. Aha. Co? Já mám hudbu. To vidět, já mám hudbu. Jo. Ty neznáš ten mím? Jo, jasně. Co? Ne. To je mím, jakože to be continued, takže evidentně to je konec mapy. A. Je, a bo... Aha. To je mím tu vždycky, že se zastaví obraz a najednou to be continued. No veď jasně, dobré, já rozumím, ale já to nepočím takovou hudbu. Tak to zkus tam dát a zapni si hudbu normálně. Zkus to dát. Máš to? Počkaj, nie. Ono ti to vždy pustí něco jiné, mě to pustilo Illuminati song. Aha. Schválně, co tam budu mít teď já? Aha. Mám tam něco s kliky hákama. Je tam tak ještě něco jiného. Halloween Monsters. Co, máš Halloween Monster? Mhm. Deep Sea Fish. Ježiš, nějaká, no. To je myslím, že z Minecraftu zrovna tohoto. Ale myslíš si, že toto je všetko? Vypadá to asi... No zase mám to be continued. Aha. Já si těž to be continued. Ne, Illuminati vlastně. Máš Illuminati furt. Proč máš furt ty Illuminati, boha? Já nevím, já jsem si jich nepýtal. Mám zase tady tu japonskou, boha, proč? Já chci japonské. Nebo je to nějaká japonská prostě... Máš... No tak tam asi máme prostě nějaký hudby přednastavený. Pro nás, jakoby vlastně asi pro tu postavičku, nevím, no, jinak si to nedokážu vysvětlit. Ale je taková otázka, víš, že teraz, keď ten výťah, keď na něco sloužil, že možno, že si mal něco doniesť, něco doviesť, alebo ja neviem čokoľvek, že v čom, počkaj, I have to check all the equipment before I leave. My tu něco musíme najít. Cože? My tu něco musíme najít. A jo? Takže musíme tady něco najít, jo? Tak počkej, my jsme ještě nebyli tady, co je to tady? Kámo, projektor! Takže to by continue, znamená prece. Hele, projektor. To jsou titulky. No, kámo, to je konec mapy prostě. To jsou titulky. A tak proč by tam jen to písal, že všetko by... OK, jakože možno, že jsou to titulky. O tom nehovorím, že nie. Ale... Jak to ještě schválně, jestli to teďko funguje. Mě zajímá, jestli to teďko funguje, kámo. No, zkus. Uvidíme, jestli teďko ten výtah funguje. Wait, someone is still in the office! Simone, pojď! Jdeme na další dobrodružství! Jú! Bye bye!
Dobrý no. A mě by zajímalo, lidi, jestli teďko budeme dostávat úplně totálně nový levely. A nebo jestli prostě co bude tečko. A nebo jestli jsme tím pádem jakoby dokončili takhle mapu a že... Ne, to jsme viděli my společně určitě. Jako na 100% jsem si jistý, že jsme neprošli vůbec všechny levely. Všechny levely jsme určitě neprošli. Ale nevím jakoby jestli tím pádem jakoby mám ještě dál točit tuhletu mapu. Jako teďko to záleží hodně na vás. Jestli vy byste chtěli další pokračování z téhletý mapy, tak to napište do komentářů, protože fakt to záleží na vás, protože my jsme jako teoreticky skoro dokončili mapu. Jo, neudělali jsme všechny levely, ale skoro jsme ji dokončili a kartpad se furt neděje nic. No tak dobrý. Ale otázka je, že je někde napísané, co je cílem této mapy? Tady je cílem mapy to, že jako máme jít domů, ale v podstatě ono nám to potom jako napsalo, že no tak hele, oni už mě volají zpátky zase, takže musím jít zase zpátky, že... Ano, za ten čas, co jsem šel domů, jsem se tam ani domů nedostal. Aha. Oh! Nevím. What the fuck? Já mám iPhone. Máš iPhone? Ano, podělej. Co tu je? Tu se možná někam dá dostat. Počkej. To jsme neměli třeba, jo, například. Dá se nějak vyskočit, já nevím, jsem hore? Jsem hore, odtěl jsem. No, ale v každém případě máme iPhone. Ukaž iPhone. To je iPhone. Len pěkně padá. What the fuck? Když spíš přijdeš nějaký sonáč, ale jako by jiným tvarem. No tvarem hej, ale jinak jakože obrazom to je iPhone. On, jo to jo, má tam, to jo. Má tam mail, má tam Safari, vidím tam kalendár. Jo, to je pravda. No, takže jo lidi, to fakt teďko na vás, jestli vy chcete pokračování z té mapy nebo ne, napište do komentářů, bude to prostě záležet fakt jenom na vás. A ještě si koukneme jeden. No. To už jsme měli, boha, no, nevadí, no. Nevadí. Takže asi tak, my se uvidíme, když tak asi u nějakého dalšího videjka, buď z tohohle, nebo z něčeho jiného, určitě se koukněte na Simonu v Instagram, který máte v popisu videjka, jak už jsem říkal, a my se uvidíme někdy příště. Tak jo, čus! Čau.